Čau bráško, dneska ukážu, jak se nahrává opačně, to znamená z Atari do PC. Je to krapec složitější, už potřebujete jack kabel, který napojíte buď jak já, v mém případě do reproduktoru v televizi, a nebo ještě lépe třeba do zesilovače. Pak to zapojíte do vstupu na mikrofon do PCčka. Pak potřebujete program Audacity nebo Audacity. A nahráváte. Uložíte do počítače. Tak, tady abyste věřili, dá menu. List. Celot. A nahráváme. Tak dáme znovu list. Program je zpátky v Atari. A byl to takový jenom pokus o programování. Takže se mějte hezky. Čau, čau.